ne 10, ne 20, ani 30 let, ale dokonce před více než 30 lety mohli televizní diváci na svých obrazovkách poprvé vidět Brenda nebo třeba Kelly Taylorovou. Takhle dnes například vypadá Andrea Zuckermanová, kterou stvárnila herečka Gabrielle Carterisová a dnes jí je 61 let. Podíváme se na osudy i dalších herců, z nichž někteří už jsou dnes bohužel po smrti. Připomeneme si, kdy z Beverly Hills 90210 odešla Brenda Walshová a podíváme se na další dva seriály, které jsou s tou původní sérií spojené. Já jsem Jindřich, tohle je Bejvávalo, vy se pohodlně usaďte a můžeme začít. Píše se rok 1993 a Česká televize uvádí první díl amerického televizního seriálu Beverly Hills 90210. Na počátku minulého týdne jsme se v úvodním dílu seznámili s hlavními postavami nového amerického televizního seriálu Beverly Hills 90210. Protože jde o seriál určený především mladým divákům, jsou i jeho hrdinové ve věku teenagerů s jeho typickými problémy a zábavami. Co to je? Já jsem chtěl říct, že Beverly Hills 90210 se do Česka dostalo s 3letým zpožděním, ale my jsme se zároveň vrátili do 70. let. Co pak nám paní Thompsová o seriálu řekne dál? Pro dvojčata Brendanu a Brendana Walshovi, kteří se s rodiči právě přestěhovali do domu ve slunné Kalifornii. Brendna? Vážně ta paní řekla Brendna? Jako musím říct, že tohle vidět před jakýmkoliv filmem nebo seriálem, tak už se nekoukám. Ne, to bych vzdal po prvních 5 vteřinách. I přesto se z Beverly Hills 90210 stal tehdy v 90. letech fenomén. Třeba Bravíčko, o kterém jsme mluvili nedávno, mělo na titulní straně Dylana, Brendana, Brendu nebo Kelly snad každý druhý číslo. Kupovali jsme žvíkačky, sbírali samolepky a ta znělka. Pojďme se mrknout, co dnes dělají hlavní hvězdy tohoto seriálu. Tahle scéna je úplně úžasná, pojďme se na to podívat pořádně. Tak třeba oblečení. Tohle nebyl žádný učňák, doprčit tohle bylo West Beverly High, prestižní škola, takže to, co má Steve na sobě, to se opravdu v té době nosilo. A pak tady máme Brendana. Brendane, přesně tohle gesto jsme od tebe čekali. Brandon byl totiž kladěz. Brandon byl totiž svatý, správný kluk, obránce hodnot. Koukněte ještě jednou na to, jak Brandon Steva zadrží. Ale ne, Steve se nenechá a stejně zaútočí, to je totiž Steve. A co Ian Ziering, představitel Steva, kterému je 61 let, dělá dnes? Za mě vypadá líp než začátkem 90. let. Třeba tohle je jeho profilovka z Facebooku, pakliže je to ovšem jeho Facebook. Já na něj ale v posledních letech narážel jinde než na Facebooku, a to konkrétně v sérii Žraločích tornád. V této sérii, kterou většina lidí hodnotí na ČSFD jako odpad, si vedle Steva zahrála i Tara Reid, kterou známe ze série Jiné. Prcičky, o tom bychom si taky mohli natočit separátní díl. Tuhle scénu, jak Tara rozřízne motorovou pilou, kterou má místo ruky žraloka, naprosto zbožňuju. Já miluji teda všech 6 dílů Žralokotornáda a někdy bych si je mohl zase pustit všechny po sobě. Doporučuji všem. A teď už Brandon Walsh a nezapomenutelná scéna, kdy Brandon poprvé potkává Dylana a prozradí mu, že je z Minnesoty a od té doby mu nějakou dobu Dylan přezdívá Minnesota. Jason je o nějakých 5-6 let mladší než Ian, alias Steve, takhle dnes vypadá. Za mě vypadá možná jako trošku hůř než jeho starší kolega. Tohle je Brandonův, respektive Jasonův Instagram. Vzpomínáte si na ten vtip? Co se děje, Dylane? Rozvázala se mi tkanička. A chceš si o tom promluvit? Zatímco v seriálu, který běžel v letech 1990 až 2000, hrál Jason Priestley slušňáka, kladěse a takovýho správného kluka, třeba tady odmítá drogy. V reálném životě byl spíš opakem seriálového Brandana. Tak například roku 1999 byl zatčen za jízdu pod vlivem alkoholu, kdy naboural telefonní sloup a strávil potom 5 dnů ve vězení. A tady jsem našel článek, kdy se svým Porsche naboural zase jiný vůz. No, takže tolik Brandon. Dnes už zdá se vyřádil. Aspoň doufám. Věnuje se totiž charitě
režii a herectví. A ještě předtím, než se posuneme dál, takové trošku řekněme méně veselé části, tak vás poprosím o odběr tohoto kanálu a těším se pochopitelně i na vaše komentáře. Brenda a Dylan, Shannon Doherty a Luke Perry. Ani jeden z nich už dnes bohužel není mezi námi. Brendě by dnes bylo pouhých 54 let, bohužel loni, v roce 2024, prohrála svůj boj s rakovinou. Shannon se narodila v Tennessee, zemřela v Malibu v Kalifornii a zahrála si i v seriálu Čarodějky, ale globální hvězdou se stala už v 19 letech, kdy byla obsazena do seriálu Beverly Hills 90210 alias Brenda. Dvojče Brandna. Proslýchá se, že Shannon začala po nějaké době štábu dělat problémy, protože chtěla být odejita, ale nechtěla odejít sama. To se, přátelé, bavíme o roku 1993. U nás se teprve rozbíhá první série, ale v Americe už běží třetí řada a řeší, co s Brendou, respektive s její představitelkou. Ta chodila na plac pozdě, chodila opilá a maskérky měly problém z ní udělat tu mladou puberťačku, protože měla takový kruhy pod očima z předchozí kalby, že to prostě nešlo. Navíc se hádala se štábem, urážela kolegy, no a nakonec ze seriálu odešla. Její účinkování v Beverly Hills 90210 končí se 4. sérií. Tady se loučí s Brandnem a tady s Dylanem. Seriálová Brenda odlétá do Londýna a dalších 6 řad jsme se bez ní už museli obejít. Sama Shannon pak odešla roku 2024 po dlouhém boji s rakovinou. Myslím, že s touto hnusnou nemocí bojovala 10 let. Nejdřív jí našli nádor prsu, pak se jí to dostalo do hlavy, do mozku, následně i do kostí a bohužel 2024 Shannon umírá. Jak už jsem zmínil, seriál se natáčel v letech 1990 až 2000 a celých 10 řad nevydržel ani Luke Perry alias Dylan McKay. Přiznám se vám, že jsem mu vždycky záviděl jeho vlasy, kotlety, bohatství a taky Kelly. A tohle už je scéna, kdy Brenda přistihne Dylana právě s Kelly. A taky jsem mu tehdy záviděl jeho Poršáka. Koukněte, jak hledí Volšovi. Maloměšťáci. Luke Perry se narodil roku 1966 a zemřel bohužel už v roce 2019 ve věku nedožitých 53 let. Dnes by mu bylo 59 let. Takhle vypadal poslední rok svého života. To je hrozný, že už tady není. Tehdy vypadal jako, musím říct, na svůj věk docela mladě, jako frajer. Dylan alias Luke Perry odešel v 5. řadě, protože nechtěl být spojován neustále s tím, že hraje teenagery a chtěl se trošku posunout a začít hrát nějaké dospělejší role. Mimochodem, věděli jste, že Luke Perry měl hrát původně jenom ve 2 epizodách? V roce 2019 prodělal masivní mozkovou cévní příhodu, byl hospitalizován, uveden do umělého spánku a bohužel následně umírá. Zanechal po sobě 2 děti a taky bratra Matthewa, kterého známe jako Chandlera ze seriálu Přátelé. Ani on se nedožil příliš vysokého věku a 4 roky po svém bratrovi umírá. Našli ho utopeného ve výřivce, nějakou roli tam prý měli sehrát i drogy. To je, přátelé, osud bratrů Perryových. Až na to, že vůbec. Teprve včera, během přípravy na toto video, jsem se dozvěděl, že tihle 2 herci spolu neměli, kromě jména, nic společného. A věřte mi nebo ne, já jsem se tohle dozvěděl až včera, když jsem se snažil zjistit, jak se ztrátou svých synů vypořádali rodiče Perryovi. Tak, a teď Donna. Možná to začalo příliš daleko. Ještě radši domů. Ale tati, neboj, pokračujeme. Všichni za mnou, dovnitř! Počkat, tohle není Donna, tohle je zase Brandon, který nám ukazuje, jak se zachoval správně, charakterně, jaký je to prostě správnej kluk. Tohle je Donna. A skříňky, přátelé, u skříněk se odehrával snad každý druhý dialog. No a tady už máme Donu s Davidem. David, pokud se nepletu,
byl o rok mladší než všichni ostatní v tom seriálu. Jo, Donna a David. Krásný pár. Donu stvárnila herečka Tori Spelling. Myslím, že byla nejmladší na place a byla považována tak trošku za protekčního spratka, protože byla dcerou hlavního producenta Aarona Spellinga. Kromě toho, že si Tori zahrála ve všech 10 řadách, tak o Doně víme, že jí scénáristi nechali dost dlouho čekat, než přijde o své poprvé, a prý zatím stál právě její otec, že se mu líbilo, že ta postava je taková jako cudná a pořád si drží tu nevinnost. Tori se narodila roku 1973, takže Doně je dneska 52 let, prodělala několik plastických operací a bojuje s penězi. Ano, ona bojuje s penězi a když si vygooglíte jméno Tori Spellingové, tak vám vyjede hromada článků o tom, jak nemůže vyžít. Nevím, jestli se dá férově říct, že za to může její tatínek, který odkázal pouhých $800 000, zatímco její matce skoro $500 miliardy. Navíc velké finanční náklady a špatné investice zapříčinily, že o tyto peníze poměrně rychle přišla. Například roku 2016, to jsem našel jeden článek, dlužila $1 milion na kreditce. $1 milion. To je na naše kolik? 23 milionů. Sama Tori Spellingová k tomu říká, není žádná záhada, proč mám finanční problémy. Vyrůstala jsem v takovém bohatství, o jakém se nikomu ani nezdálo. Nikdy jsem nepoznala nic jiného. Můžeme si říkat, co chceme, ale nikdo z nás nechodil v jejich botách a těžko ji můžeme soudit. Dnes je Donna čerstvě po rozvodu a má 5 dětí. Ještě než se přesuneme k dalším postavám, tak zmíním, že mě překvapilo, že seriál měl skoro 300 dílů, ale žádný z hlavních protagonistů si nezahrál v každém díle. Jo, a věděli jste, že střední škola West Beverly High vůbec neexistuje? A teď Jenny Gartová alias Kelly Taylorová. I'm not avoiding you. Yes, you are. You don't return my phone calls. You haven't been here in a week, Kelly. Something happened between us. Pamatujeme si ji vedle Dylana i vedle Brandona. V době první série jí bylo 18 let, narodila se roku 1972 a dnes je Kelly 53 let a takhle dnes vypadá Kelly. Bych ji skoro nepoznal. Takhle, tohle video pochází z doby, kdy se musela evakuovat ze svého domu kvůli požárům, takže není to asi úplně fér říkat, že takhle vypadá běžně. Takhle vypadá, když její dům zasáhnou požáry. Když si Jenny Gartovou vygooglíte, tak zjistíte, že má vyměněné obě kyčle a že veřejně hovoří o své menopauze. A já si rázem připadám neskutečně starý, protože do Kelly Taylorové jsem byl na základce platonicky zamilovaný. A ta paní má dnes vyměněný obě kyčle a mluví o své menopauze. Jo. A víte, kdo byl starý už v době natáčení? Andrea Zuckermanová. Jo, tyjo, tady přijelo auto. Jako neměl jsem jí rád, ale tohle jsem té seriálové postavě asi nepřál. Ale vadilo mi, jak je neustále důležitá, přísná, taková povýšená. Andrea, hey, what can I do you for? I've been thinking. You always are. Její představitelka Gabrielle Carterisová prý na konkurzu lhala o svém věku, aby roli dostala. No, aby nelhala, tyjo. Vždyť tehdy jí bylo bezmála 30 a měla hrát 16letou holčinu. Byla o 12 let starší třeba než Tori. A ani Andrea nevydržela celých 10 řad, protože v průběhu natáčení se rozhodla, že bude lepší, když si založí vlastní pořad a bude dělat třeba talk show. Ta talk show se natáčela jenom jednu sezónu. Dnes je té paní 64 let, stále pracuje pro televizi a pro film. Zůstala u fochu. A teď David Brian Austin Green. On byl jakože v tom seriálu o rok mladší než všichni ostatní. Ve skutečnosti se narodil roku 1972, dnes je mu 53 let. David, are you doing drugs? What? You heard me. Ano, tady se řeší drogy. Kelly podezírá Davida, protože... Drogy jsou dobré, ano. Ne. Špatné. Drogy jsou špatné. Ano. A v každém díle to samozřejmě bylo zdůrazněno.
skoro v každém. Zpátky k Davidovi. David je poměrně aktivní na svém Instagramu a docela často se vrací ke své roli v seriálu Beverly Hills 90210, třeba jako v tomto videu. She was on Saved by the Bell. I started doing 90210. I had a crush on her before 90210. Poslední klapka seriálu, rok 2000, ale my se posuneme o 8 let dál, do roku 2008, kdy se na televizních obrazovkách objevuje spin-off, nebo chcete-li spíš sequel. A ten se jmenoval prostě jenom 90210. V češtině navíc ještě s dodatkem Nová generace. Co mě překvapilo, že se tohoto seriálu natočilo 5 řad a vzniklo 114 dílů, přičemž v prvních 2 sériích se dokonce objevovaly ty hvězdy z toho původního Beverly Hills 90210. Ale pozor, pojďme ještě dál. Píše se rok 2019 a vzniká BH 90210, což je zase něco úplně jiného. Tady se setkává velká část herců z té původní show, z toho původního seriálu, ale pozor, nehrají Brandu, Kelly, Brandna nebo Andreu. Ne, tady hrají sami sebe. Jenny Garth hraje Jenny Garth. Já se přiznám, že tohle mě úplně minulo, takže jsem si tady poznamenal, že se jedná o takový reboot, kde se například řeší napětí mezi herci z minulosti, osobní problémy v reálném životě a tak dál. No, přátelé, chci se zeptat, co se vám vybaví, když se řekne Beverly Hills 90210? Mně Peach Pit. Peach Pit, to bistro u Nata, kde vlastně Brandon Walsh i pracoval. A víte, co je smutný? Že Nat, kterého stvárnil herec Joey Tata, roku 2022 zemřel v 85 letech. A co se vám vybaví, když se řekne Beverly Hills 90210? To mi určitě napište do komentářů. Přátelé, byl to fenomén. Já si myslím, že naši generaci to docela ovlivnilo, ale už je to dávno. Tohle je bejvávalo. Já jsem Jindřich a my se uvidíme zase příští úterý. Mějte se krásně.